Ahoj, dnes si představíme vzduchovou pistoli SPA CT400 ráží 4,5 mm. Tato vzduchová pistole má pastovou pažbičku, která v sobě ukrývá prostor pro 12-gramovou CO2 bombičku, která celou pistoli pohání. Rám pistole je vyrobený z kovu. Dále je v rámu umístěn osmiranný zásobník a manuální pojistka, která se nachází v prostoru spouště. Na zbraní je rovněž 11 mm rybina pro uchycení kolimátoru a na spodní části rámu nalezneme i 22 mm pikantýny lištu, kterou můžete využít pro montáž dodatečného příslušenství, jako například laseru či svítilny. Jak už jsem zmínil, pistole je poháněna 12-gramovou CO2 bombičkou, kterou je nutné po vystřílení vždy vyjmout, nenechávat ji tam dlouho, pak dochází k poškození těsnění. Pistole funguje v režimu double action only, takže není možné kohout natáhnout ručně. Je nutné to provést pomocí spouště. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odebírat náš YouTube kanál balistas.cz.